Čau lidi, já jsem Extres a vítám vás tu hry Half-Life 2 a dneska vám ukážu moji oblíbenou misi. Tady tu, prostě vznáš to nejlepší přítel člověka. Teda v tomto případě podle člověka, který je v naobleku. Nebo něco takového, teďka nevím, jak to tady přesně je. Ten naoblek, ale myslím, že to je, no. Ale tak, teďka nemám řešit. Tak. To vlastně bude ukázka vlastně jakoby prostě jak tady budeme jezdit, no. Jenom zbím rádio, tak na nás vzpomínej ve zlám. A... Dobrý. OK, tak mi hlavně otevří a než vaň. Takže setko, jo, to přibližování a F-ko si dáme svítilnu, nebo je potřeba. Tak a jdeme. Jen tak projet. O! Oh. Ještě se to znáš, to nedá rozbít. Moc dlouho nevydržel. Jo. Jinak Half-Life 2 je pro mě prostě nejlepší ze všech Half-Lifeů, prostě. Zlal jsem je nejlepší, taky jsem u ní nejdůl vydržel. Tak. Ečko, honem, otvor se, otevři se. Oh. No, nice. Jo, abych jen nic zapomněl. Kde jsi, bebečku. Hej, co to bylo? No, jedno. To nic z těch krabicích myslím, že není. Ale tak zkusím to rozvíjet, kdyby náhodou. Ne. Jak mají se aspoň udělali, že ty malý bastardi můžete vzít, ale tady náno. Tak je to přece jenom jakoby starší, no, takže... A, to je jedno, hej, tuto... Hej, pračka, nám co to je, dobrý, nevadí, jde vám. Tak, tady myslím, že bude další mise, která se jmenuje... Joj, o, či to rozbiju, tyjo. Nějak Waterscoot, nebo nějak tak, si myslím, že jmenuje. No, radši tady ten nejhorší, no. Jo, ne, jo, Water Hazard. Tak to jo. Wow. Tady už je čistá vodička. Moment. To je ten znak z Half-Lifeu. To znamená, že to je... Tady nás klíč. Dobrý, to je do malé zbraně, dobrý. Vidíte, tady je to. Jdeme dále. Dobrý. Tak no, já bych... Já jsem tady to chtěl jenom ukázat vám, jakoby, jak se tady dá... Jakože jezdit, no ale... No. Jenom jakoby tady tu jízdu s tím, ale... Ukážu vám tady tu tajnou skříň, kterou jste už určitě od někoho mohli vidět. Tak. Podíme se také nahoru. Takhle. Bejdeme. Tady jezdu v okno. Jen tak. Au. Vedle blbečku, naučit to házet, krtena. Jo, dobré. Tak pojď, blbečku, pojď si pro mě. Jsem u rádia. Sakra, jsem trochu podcenil, dobrý. Ježiši, to malé je zmrt, ne? Pomoc. Haha, co to neskoušíš, tak pojď. No vyskoč si, pojď vyskoč. Vyskoč, no jo, bubule, pojď vyskoč. Hej, on je chytrý, on nevyskočí. Vyskočí, ale blbě. Pozdravuj! Hej, on se utopil. Lol. Tak on jako nesnáší vodu nebo něco, nebo není chciplej. No teď už jo, no, ale nevím, jestli předtím byl, no. Nevadí, jdeme tady nahoru. A, dobrý. Si rozsvítíme již. To nebude moc potřeba. To budeme muset rozbít páčidlem. Dobrý, jo. No. Uuu.
Haha, debil. Kde se to dá rozbít? Já, dobrý. Kdyby jo, tak to je celkem zhruba. Moment, jo, dobrý. Takhle, no, tady to stačí. Nějaký jednoduše. To bouchat. No, a je to. Má do vodičky, se něco to zaplaváme. Vidíte, celkem vyplatí se to. Pro 162 nábojů do toho samopolu se to fakt vyplatí. F-ko a jdem. Musím se podívat dál, počkej, já se ještě podívám za tím mým kamarádem. Já ho chudáka přijel. Dobrý. Nemusíte duchu hrát. Musím si trochu dělat škodu. Ne, dobrý, takže jdeme. Má dobrý jump, jo. Jo, čině. O, tak tady na tohle jdeme. Nebo to moc stabilní, ale vydržel to. O. Říkám, já fakt autoškolu zřejmě neudělám, protože... Jo, oni byli nahoře, co? Ne, to. Hej, o, dobře, pojď. O. Pojďte, ne. Jsem bojej. Jsem prostě nejlepší a oni se bojej. Tak to všichni už víme, že jo. Moment. Ne, teď nic nevidím. Ty s tím to háje. Sakra. Oho. Dobrý. Tak jdeme dál. Jo, tady musíme. Že ještě jednu. Jo, tady to vlastně musíme. Tady se trochu zastavíme. Jo, já si to tady. Já ten nějaká tajná skrýčka se tam podíváme. Že něco tady bylo takové tajného. Tu nic není. Jo, ono to vede nahoru. Tady taky nic není, ale jsou jenom ty sudy, které potřebujeme dát dolů do vody. To takhle naházíme. Dobrý, takhle, nice, tak. Ečko, dáme to do toho. Takhle. A druhý soudek. Dáme to do toho. Tak a máme to postavené. Ještě možná, ne, nepotřebujeme, a, sakra, jo. Ještě jeden tam dáme, kdyby náhodou, promiňte, si. Já jsem vlastně včera hrál metr, tak jsem se trochu nakazil to jejich lidskou řeči. Nevadím. Tak, já to tady trošku rozjedu. A jak se tady vtíme, otočíme a jdem. Jo, pojď. Dobře, či ne. O, to je neštípal mám, to jo. O jo. Ej, já mě machuje, ty hoj. O, ne, to nebylo hezký. To nebylo o tebe hezký. Takhle, a další. Já to sradu, ne? On mě zabíjí. Tak to moment, vyparchám ty. Máme si náboje, když jich máme celkem málo. Bach, parchám, tak chcípni. Tak teď už nenapadne nic z toho. Tady koukám na kata, další. Teď nás klíš, ale... To jako nějak... Nemůžu dostat, tak to uděláme. Následovně. Takhle. Je, nevím, jestli to vůbec půjde. Jo, nice, půjde to. Tady jsem teda... Nikdy snad nebyl, tak se tady podíváme, co pak tady je. Pomůže se dobí, jo? Jo, mrtvola, to je zvaný. Je tu nikdo? Jsem přišel na návštěvu se podívat. No jo,
Já jsem si ho lehl, jo. Chrát, já nemocný. No. Jo. Tak. Takhle by to bylo. Jo. Zaházíme zahrávací fotbal s lepkou. Tak. Já se s váma loučím a uvidíme se u druhé části. Čau.